Otevřou školy a povolí se amatérské sportování. Nebude to ale dřív než po Velikonocích. Běžný život pak podle premiéra můžeme očekávat nejdřív v létě. A to jen pokud budou do té doby všichni dodržovat vládní nařízení. Všichni si přejeme, aby to už léto bylo normální, ale je to na nás všech. Musíme všichni teď nějakým způsobem dodržet ten lockdown a potom být zase velice opatrní, když budeme rozvolňovat. Priorita jsou děti určitě a děti a sport a tak dále, ale myslím, že při těch číslech, co máme, tak budeme o tom diskutovat až po Velikonocích.